celoškolní vrátka, maturitu máš, tak platí. Tak ahoj a dobrý den. Jsme rádi, že vás vidíme znova. A naše dnešní kapitola bude navazovat na to, co jsme řekli v předchozí kapitole, a to je, kdo je vlastně manažer. Jaká je teď na vaší pozici vaše skutečná role? Jaké věci máte dělat a jaké věci máte spustit? A jestliže máte něco jako pračku v hlavě, tak s čím vlastně byste dneska měli začít? A tomu se budeme věnovat v dnešní kapitole. Tak jste připraveni? Jako první se podíváme na to, jak jste se vlastně na své manažerské pozici ocitli. Dovolte mi provést vás tímto obrázkem, který mi na mých kurzech neuvěřitelně pomáhá. Kde vlastně teď v tuhletu chvíli jste, kde se nacházíte? To je první důležité uvědomění, které manažer potřebuje udělat. Jak se manažer vlastně ocitl na své pozici? Pravděpodobně jste byli někde v nějakém týmu a dělali jste nějakou práci. Někdo byl konstruktér, někdo byl designér, někdo třeba dělal rukama ve výrobě. Je to úplně jedno. Ale někdo nad ním ho sledoval. Tenhle ten panáček, kterému já budu říkat manažer, sleduje svůj tým a vidí někoho, kdo je v tom týmu velmi šikovný. Tomu člověku udělám takovéhleho kulicha světle modrého. Tenhle ten panáček je šikovný, dodává úkoly včas, má svoji práci rád, často má nějakou specializaci a najednou se tahle ta pozice manažera z nějakého důvodu uvolňuje nebo je vytvořená nová. A hledá se, kdo by na tu pozici mohl jít. No kdo je na řadě jako první? No většinou je to někdo šikovný z týmu manažera. A tak tady tomu panáčkovi, a já mu říkám kulichář, je nabídnutý postup. No neberte to, vidíte. Znamená to možná trošku větší svobodu, možná trochu větší moc. Určitě dostanete aspoň trochu přidáno. A tak je to vždycky výzva. Málo lidí svoje povýšení vlastně odmítne. A tak tuhle tu pozici vezmete a co se nestane, najednou se ocitnete zde. A jaký je rozdíl? Co je teď jinak? Toto si většina lidí, kteří jsou zde, vlastně neuvědomují, protože sem vůbec nevidí. Nevidí, co ta pozice obnáší, pokud už takovou zkušenost nemají. Ale v čem je to jiné? Na výkonné pozici máte na starosti výkon. A to zejména svůj výkon. Možná, že se staráte taky, co kdo dělá vedle a tady trošku spolupracujete v týmu. Ale v zásadě máte na starosti to, co uděláte vy. Máte na starosti sami sebe. Jenomže při postupu na tuhletu pozici a manažera si uděláme třeba světlou zelenou, vidíte, najednou se ocitnete na téhleté pozici a to je pozice manažer. Co máte na starosti najednou tady? Najednou máte na starosti něco, s čím jste trochu nepočítali, a to je, máte na starosti taky lidi. A najednou se musíte potýkat s tím, že někdo se hlásil na vaší pozici a nedostal ji. Najednou třeba vedete lidi, kteří jsou starší než vy. Najednou musíte také komunikovat nahoru. A najednou víte informace, které jste dřív nevěděli. A najednou víte, že nemůžete pustit do týmu zpátky, protože držíte určitou linii. Najednou máte nové kolegy, ale moc je neznáte. A radit se o svých trablech s někým jiným, když jste na nové pozici, to se moc nenosí. Mohli byste vypadat jako, že nevíte, co s tím. A mnoho manažerů neví, co s tím. Protože najednou pračka v hlavě, co to je vlastně. Mají na starosti úkoly, stále mají na starosti úkoly. Mají na starosti ale taky velké projekty. Najednou mají na starosti celý ten tým. Najednou mají na starosti větší budget, najednou mají na starosti větší zodpovědnost za celý ten tým. Tady se musí domluvit a někdy se taky musí domluvit se svými klienty nebo dodavateli. A tak co se stává na téhleté pozici, je, že člověk nedávno nastoupený někdy zamrzne. Opravdu jako neví kudy kam.
Říká si, co mám dělat dřív. Často dělá dlouho to, co dělal na té své výkonné pozici a není ochoten a schopen pustit věci dál, protože si říká, já to udělám nejlíp. Nikdo to tak dobře jako já neudělá. A to je něco, co potom vede manažery na pokraj zvažování, jestli tuhle tu pozici vůbec měli brát. Jestli náhodou nemají odejít z firmy, nebo jestli nemají požádat svého ředitele, aby je dal zpátky do svého týmu. Ale to jsou všechno náročné otázky. I to jsem zažila, že někdo se vrátil ke svému týmu. Ale není to vůbec jednoduché. Takže spíš je lepší si začít říkat, co s tím tedy vlastně mám dělat. Jaké jsou teď moje priority, s čím mám začít pracovat dál. A to je něco, na co se zaměříme teď, v tuhleto chvilku. Takže jsme skončili s otázkou, jaké jsou vlastně priority manažera a s čím by měl začít. Jaké jsou tedy priority manažera? Co je to vůbec priorita? Priorita je cizí slovo a moc lidí v češtině mu stejně nerozumí. Ale priorita je něco, čemu bychom měli dát přednost. Na silnici víme, kdo má přednost, vidíte. Ale máme-li pračku v hlavě, jaké úkoly mají přednost? Nejdříve, abychom si mohli tuhletu otázku zodpovědět, si potřebujeme ukázat, co všechno vlastně má manažer na starosti. A ta pračka v hlavě by se na chviličku dala zastavit a dala by se udělat jako takové kolo. Kolo si můžeme rozdělit na několik dílků a do jednotlivých dílků můžeme napsat, co všechno vlastně máte na starosti. Takže jdeme na to. Otáčím flipchart a podíváme se na vaše přednosti. Začnu tady nahoře. Jestliže jste jako panáčci, a vy už teď víte, došli někam sem, jako první si potřebujete udělat jasno v tom, jaké jsou vlastně vaše cíle. Co tím myslím, vaše cíle? Zatímco na výkonné pozici plánujete tak na 2-3 dny dopředu, někdy tak třeba na pár týdnů, ale málo kdy na měsíce, na téhleté manažerské pozici potřebujete plánovat skutečně dost dlouho dopředu. Možná na 3 měsíce, na půl roku, anebo většinou manažeři třeba i na rok. Cože to vlastně plánují? Potřebují vědět, jaké jsou cíle celého jejich oddělení. Co mají vlastně dosáhnout, za jak dlouho to má být. Takže první je mít jasno, kam vlastně jdete. Jestliže máte jasno v tom, kam jdete, měli byste si umět stanovit priority. Já k tomu nejčastěji používám matici důležité naléhavé a na tu se můžeme podívat v nějaké další kapitolce. Máte na starosti věci, které jsou v zásadě důležité i naléhavé, důležité dlouhodobé, které trochu počkají, ale spousta manažerů se utápí v drobných naléhavých maličkostech. Stále dělají věci, které dělali dřív. Komunikují se zákazníky, s kterými dřív komunikovali. Řeší administrativu, řeší reporty, které už dávno by nemuseli dělat. Fakturaci, chodí do skladu. Dělají prostě věci, které jim nepřísluší. A tak, to, na co se podíváme za chvilku, je, co by vlastně měl manažer delegovat. Jestliže má nějaký tým svých lidí, tak kde si má vlastně uvolnit ruce. Co má potom na starosti, je něco o svých lidech vědět, protože manažer potřebuje umět svoje lidi motivovat, zadávat jim dobře úkoly, umět správně delegovat. Potřebuje vědět, jak si udělat, strukturovat delegovací rozhovory. Na to se také podíváme v jedné z dalších kapitol. Celkem nepopulární je kontrola úkolů. Manažeři si myslí, že když něco zadají, že to bude automaticky splněno. A ono ne. A oni se pak diví. Jestliže tady něco zadají a neudělají si nějaké kontrolní zastávky, často úkol zpátky nedostanou. A potom o svých lidech říkají, to jsou ale lajdáci. A lidé o nich říkají, on se na to vůbec neptal, tak já jsem to nedělal. Veďte, to jsou potom krásná nedorozumění. Na to potřebujeme zpětnou vazbu, abychom si věci mohli vyříkat
a abychom mohli věci napravit. U zpětné vazby potřebují manažeři umět ocenit to, co už funguje dobře, to taky často nedělají, protože nejčastěji vidí chyby a lidi jsou potom na ně naštvaní, protože kdo by pracoval pro člověka, který furt vidí nějaké chyby. No a tak máte na starosti svůj vlastní tým. Koho máte vlastně v týmu? Chacha, to je ale sbírečka. Úplná zoologická zahrada. Máte tam nějaké kulicháře, vidíte, sami jste jim kdysi byli. To jsou takové hvězdičky, lidi, s kterými se dobře pracuje, takové vaše opory a podpory. Máte tam ale taky rozbušky? No máte, málo manažerů, žádné rozbušky nemají. Rozbušky jsou lidé chytří, schopní, ale z nějakého důvodu nedělají, nejsou motivovaní, protože nevíte, jak na to. Pak máte taky talenty. Možná jste nedávno někoho přijali do týmu, říkáte si, ježiš, co s tím člověkem budu dělat, takovýho času mě stojí. Tak, zase nějaké dilema, veďte. No a potom musíte jednat navenek. Tohle to všechno, kromě vašich úkolů, to já tady nemám na tomhletom flipchartu, jsou vaše úkoly na manažerské pozici. Takže co s tím teď vlastně dál? Tohle všechno je něco, co máte na starosti jako manažeři z hlediska vedení lidí, z hlediska vedení celého týmu. A teď si potřebujete udělat skutečně jasno. Jasno v tom, jaké jsou vaše priority, ale zejména v tom, co vy máte jako manažeři dělat a co potřebujete co nejdříve pustit. Takže jdeme na to. Budete k tomu posléze potřebovat papír a tužku, protože to bude něco, co bude na vás. K čemu budete potřebovat papír a tužku? Aby člověk neměl pračku v hlavě, to znamená kolotoč toho, co všechno má udělat, jako první je potřeba hodit to někam na papír. Protože co vidím, to řídím, neboli co nevidím, to neřídím. Takže standardně papír a tužka a protože většina lidí u nás stále ještě jede v lineárním systému, bude dobré, když si normálně pod sebe napíšete, co všechno máte na starosti. A pak se na tuhletu tabulku zadíváte a začnete ji třídit. Jak ji budete třídit? Bude to taková osa mezi tím, co rozhodně budete delegovat, co už vám dávno nepřísluší, a mezi tím, co naopak vůbec delegovat nebudete, nebo naopak musíte začít dělat na své nové pozici. Takže co jako první byste rozhodně měli dělat? No co byste řekli? Jste jako panáček na téhleté pozici, tady byl výkon, vidíte, tak co už byste neměli dělat? No věci, které nějak souvisí s tím výkonem, s nějakýma rukama, vidíte, manažer, manus, žere, řídit, někdo, kdo řídí ruce. Takže co už vám vlastně nepřísluší? Jakákoliv operativa. Operativa jsou drobné věci, 100krát nic umořilo osla. Fakturace, dodávky, inventury, jednoduché věci, které může začít dělat někdo z vašeho týmu. Nebo už je trochu dělá, potřebujete mu to dát celé na starosti. Administrativa, celá řada papírů se dá předat někam dál. Stačí lidi trošku zacvičit, pomoci s tím a budou to moci dělat za vás. Můžete také větší celky a projekty, které máte na starosti, rozdělit na menší díly a tyhle ty menší díly můžete dát lidem. Zodpovědnost si necháváte vy, ale menší díly může vám někdo dodat. Už nemusíte jít do takového detailu. Taky můžete přemýšlet o tom, koho máte ve svém týmu a můžete dát na starosti lidem věci, které se ve svém týmu potřebujete naučit. Může to být třeba nový software, nebo nějaké zajímavé projekty, noví klienti, nebo třeba něco do zahraničí. A co ještě? Co ještě bychom sem mohli dát? Tak ta prázdná tečka, která tady před chvilkou byla, se týká věcí, kde máte nějakého specialistu. Proč byste něco dělali vy, když máte odborníka? Od toho jste tam, aby odborníci dělali pro vás, aby dobří fotbalisti mohli dobře hrát. No a co patří na tu druhou stranu? Co jsou ty vaše úkoly, které byste si mohli nechat? Velmi jednoduché, to už máme hotovo. To je celý ten koláč, který jsme si udělali před chvilkou.
Jasné priority, delegování, motivace, práce s lidmi a řízení nahoru. Na tohle si potřebujete udělat čas. Takže co teď uděláte, jestli se chcete pohnout z místa? Udělejte si ten seznam, udělejte si na to čas, sedněte si někam do klidu, napište si, co všechno děláte a věci si rozstřiďte. A sem na tu stranu dejte všechno, co byste mohli někomu delegovat. Promyslete si, komu a dokdy to delegujete a udělejte něco z toho co nejdřív. Uvidíte, jaký budete mít klid, najednou se vám začne dělat prostor a vy budete mít konečně čas přemýšlet. Takže jdete do toho, těším se na váš seznam na příště a budeme si povídat o delegování. Tak ahoj!